na řetězu a potom odřezání dvou kotoučků z vodorovné klády, jeden horním řezem, druhý spodním řezem. Startuju. Jste připravený? Ochrana zraku, rukavice. Všechno musí sedět, jo? Takže, připraveni? Připravit. Pozor. Start. Tak novinkou letošního roku na peci je, že se začaly u dřevorubců používat cyklistické rukavice. To je první věc, kterou jsem zaregistroval. Uvidíme, co bude ještě dnes následovat. Že jo? Rozdíl bude v tom, že tady na té pile ty matky jdou sundat z té motorové pily. Tady na tom modelu zůstávají součástí toho krytu. Tak to jsem zvědav, jak se tady soutěžícímu se startovním číslem 10 bude dařit. To bude taková vlhčí disciplína. Tady se asi oba trošku urosy. Takže uvidíme, jak jim to půjde. Můj tip, když vám to dobře půjde, minuta 15, uvidíme. Připravit, pozor, start! Kde je ta holka, co měl jsem, už jim na nohu měla stát. Už se jdou nosí, kází nosí, už se asi nosí někde v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku, Buenos Dias, já nebudu. A v tom si poslechnu pěknou hudbu. Tak. Zbigněk Veninger. Už to doráží na zemi. Podařilo se, podařilo se. Nastupuje ruční pila. Už se asi tolá v Mexiku. Kde je ten náš samý dan? Postrach salou a postrach z ban. Nechali mě všechno ty mě na triku. A už jsou někde dole v Mexiku. Všichni jsou už v Mexiku. Buenos Dias, já jdu. Aspoň si poslechnu pěknou muziku. Co se hraje v Mexiku. Tam šel barman, teď tu stál. A chlapu houf, co s ním má hrát. Jen za tykač s mojí fotkou vysí tu. A ostatní jsou v Mexiku. Kde je ten chlápek, co tu spal? A ta točka, co jí nalejvá. Čertá výhavy v baru zahry. Abych to jenom komentoval tím způsobem, že dříví již je dostatečně prosklé. Vůbec bych se nedivil, že to štípou pro starostu. Bývá to dobrým zvykem na těchto soutěžích. Tady
takhle to. No. Co rána, to je Štěpina. Platí to. Láďa Mole, co rána, to je Štěpina. Najde Láďa ještě v sobě sílu dotáhnout Kláru do cíle. A našel jí a dokončil disciplínu.